Ahoj, tady IT lektor Petr. Vítám vás na mém kanálu, kde vám už po mnoho let nabízím návody jak na Excel a ostatní aplikace Office. Tohle video jsem se rozhodl vydat, abych vysvětlil, proč se na mém kanálu začaly objevovat videa v angličtině, protože se na to začaly objevovat od vás nějaké reakce, čemuž rozumím. Víte, že mám vzdělávací portál Umím Excel.cz, který jsem vytvořil a trvalo mi 2 roky nahrát tam všechny online kurzy s tím, co v Office umím a co od roku 2007 vyučuji, od Excelu přes Word, PowerPoint, Outlook, Windows, Team až po Access. Jenže od té doby přišly nové verze a je pravda, že některé lekce už byly hodně staré a taky s horší kvalitou zvuku. Proto jsem se rozhodl vybrané kurzy předělat do nejnovější verze v Excelu a s kvalitnějším zvukem. Jedním z prvních kurzů, které jsem se rozhodl předělat, je Excel pro začátečníky, který je na mém portálu nejoblíbenější a je taky součástí balíčku megakurzu Excelu, který obsahuje víc než 10 hodin výkladu od začátečníka až po experta. Teď k tomu, proč se tady objevila videa v angličtině. Myšlenku předělat kurzy do nové verze jsem pojal už dávno. Přišla válka na Ukrajinu a člověk se snaží uprchlíkům pomoci svým dílem, jak může. Kromě zaslání finančních prostředků mě napadlo, proč nepomoci tím, co umím a co dělám celý svůj profesní život. Proto jsem tedy při přetváření kurzu do nové verze všechny lekce přetvořil i v angličtině, tedy v anglické verzi s anglickým komentářem. A asi je jasné, že to není práce na 5 minut, scénář, nahrávání, stříhání, produkce, to všechno trvá nějaký čas a já to dělám po práci, když můžu. Takže sem na můj kanál postupně přibudou všechny lekce z kurzu Excel pro začátečníky zcela zdarma v anglické verzi. Těch lekcí je zhruba 35, aby se tento kurz mohl dostat co k nejvíce lidem, kteří třeba ani neumí česky a mohli by tak mít větší šanci dostat práci, kde budou Excel potřebovat. A Excel je opravdu skoro v každém kancelářském prostředí. Možná tím v této složité době pomůžu ukrajinským uprchlíkům, kteří se budou snažit takovou práci najít. U všech těchto videí budou k dispozici titulky v češtině i v ukrajinštině. Moje angličtina není dokonalá, nejsem rodinný mluvčí, takže se omlouvám všem znalým tohoto jazyka za jakékoliv gramatické nebo výslovnostní chyby, ale snažím se nejlépe, jak umím. Teď, jak mi můžete pomoci vy? Sdílejte moje videa, pokud máte v okolí někoho, kdo by Excel potřeboval a neumí česky, ať už ukrajinským uprchlíkům, tak i jiným cizincům. Tím podpoříte moji myšlenku, podpoříte mě a pomůžete jim ke zvýšení počítačové gramotnosti a vyšší kvalifikaci. Český kurz najdete samozřejmě na webu umím.excel.cz. To je všechno, co jsem tímto videem chtěl sdělit. Budu rád za podporu a sdílení. Každý pomáhá, jak může. Mějte se dobře a nebojte se, že bych na tento kanál již nedával žádná česká videa, to se nestane. Jsem tady, pište, lajkujte a těším se na vás v dalších videích. Ahoj!